Proč je tak důležité před rekonstrukcí mít důkladnou přípravu a předem si pořádně zjistit, v jakém tom stavu se ten dům nachází? Nějaké důkladné posouzení stavby. Trošku už se o tom zmiňujeme na jiných videích k rekonstrukcím. A tady bych sdílel konkrétní případ. A to je tato stavba, kde vlastně, když jsme tu poprvé přišli, tak tyhle ty stěny nešly vůbec vidět a byly zakryté šindelem. A i vlastně většinou zevnitř ty stěny jsou buď pod nějakou mítkou, s rákosem, nebo jsou něčím obité. Málo kdy nějak jednoduše zjistíme, v jakém stavu jsou ty jednotlivé skladby, ty jednotlivé konstrukce. Většinou těch starých chalup máme nějaký dobrý přístup ke střeše, která se dá, mimo třeba nějaké ty přesahy, které často bývají zaklopené, tak se dá ten stav posoudit. A v té praxi jsme několikrát narazili, nebyl to teda tady tento konkrétní, tady to proběhlo asi nějak možná skoro ideálně, nebo tak jak má, aby se předešlo nějakým rizikům a komplikacím nad nějaký takový normální průběh u rekonstrukce. Ale měli jsme realizace, kdy vlastně už na té první schůzce jsme doporučovali, ať prostě se ta celá stavba vyklidí, ať se dají ty konstrukce posoudit, ale prostě těm majitelům jako tím měli pořád tendence nějak jako něco plánovat a jako naceňovat a řešit různé detaily, ale přitom nebyla známa úplně jako ta hlavní věc. A potom to dopadlo tak, že vlastně po několika měsících různého jiného řešení, potom co teda konečně si zajistili to odkrytí všech těch konstrukcí, tak se zjistilo, že ta stavba v podstatě je v takovém stavu, dalo by se říct kritickém, a řešili se úplně jiné věci. Takže v podstatě, dejme tomu, se ztratilo úplně nějakého půl roku a řešili se věci úplně zbytečně. Takže znovu se k tomu vracíme, že ten úplný základ je dát si na začátku nějaký čas, protože většinou ti noví majitelé mají tak nějak chuť jako něco začít a už něco dělat. A což mimo ty práce nějakého odklízení a vyklízení a vlastně uklidu, tak je dobré trošku jako mít trpělivost a věnovat více těmto věcem. A tady v tomto případě to bylo o tom, že vlastně až po nějakém obnažení těch stěn jsme teprve zjistili, že ta stavba, že ten dům se skládá ze dvou částí, že jedna část je starší, jedna je novější, že ty trámy mají jiný odstín díky tomu, jsou trošku v jiném stavu. Jinak vypadalo i to spárování mezi trámy, kde nakonec tady jsme se rozhodli, že na té staré části necháme ten původní mech, minimálně na nějakou dobu, protože vypadá parádně a plní svou funkci. Tady došlo k nějakému novému přespárování, protože tady to bylo jenom vycpané nějakou slámou nebo senem. Takže potom i na rozsah těch prací a vlastně skoordinování a návaznost na další věci je tohle hodně důležité. A vlastně bez té důkladné přípravy se nakonec ta stavba spíše protahuje a často ji prodražuje. Takže to ještě znovu se vracíme vlastně k těm aspektům, které jsou u těch rekonstrukcí zásadní.